máme před sebou 9 týdnů přípravy. Dneska máme před sebou lehčí trénink, jenom takový na zapracování. Zítra máme testy na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze. A od středy začínáme vlastně posilovnou a od toho dalšího týdne už pak tam přicházejí dvoufázové tréninky. Nejdříve to bude 2x týdně, pak 3x. Tu přípravu nám bude půlit soustředění. Doufám, že nám letos vyjde počasí, protože v loni jsme do toho špindlu nedojeli, byly povodně a vlastně 2x jsme to překládali a jsme to úplně zrušili a budeme trénovat do konce června, 20 dnů dovolená a pokud to umožní tady let, tak 21. bychom chtěli začít na ledě. Máme podepsaný dva útočníky, kteří se zapojí do přípravy 1.5., protože jim dobíhají smlouvy v klubech a aby neporušovali smlouvu, takže teď tady na ten začátek nejsou. Vlastně dneska jsme se tady sešli v 17 nebo 18 lidech. Petr Kolman je po zranění, tak ten začne později a máme, jestli se nepletu, asi 7 kluků na reprezentaci a máme kluky, měli jsme 5 kluků na tom, že na juniorském šampionátu, kde uhráli velký úspěch a já si myslím, že to je výborná vizitka tady mládeže, té práce s mládeží, kdy teda máme tolik hráčů na tom juniorském šampionátu. Třeba my jsme dostali letos jakoby velké volno, my jsme měli asi měsíc něco, takže člověk si odpočinul a teďka to 2 měsíce zase bude tvrdé, jako vždycky, ale k tomu to patří, takže bez toho to nejde a už člověk už to hraje delší dobu, tak už je na to zvyklý. Člověk se netěší na to běhání, na to ježdění na kole, moc ne, ale na ty kluky. Ale taky jsme si od sebe odpočinuli, co bylo potřeba, protože jsme byli přes rok celou dobu spolu, takže jsme si odpočinuli a zase člověk si těší na tu srandu, na tu partu a já věřím, že vytvoříme dobrou a perfektní partu, aby to šlapalo. Parta tady zůstává stejná a my budeme dbát na to, aby opravdu ta parta byla skvělá, aby se to vytvořilo, aby jsme bojovali tak, jak jsme bojovali těch posledních 7 zápasů na konci. Teď jsme 7 jsme vyhráli a to parta byla, každý bojoval, protože věděl, že jde o všechno a média bude chybět, jako média jenom jeden a takový lídr, myslím, že se už nesežene, takový jako byl on, taková osobnost, ale říkám, jak už i kluci říkali, teďka bude to záležet na té partě a na té větší bojovnosti, aby jsme to někam dotáhli. Mně nikdy letní příprava nevadila, je to takový, je to lepší vždycky před tou sezónou, že se ten tým stmelí daleko rychleji, než pak kdybychom naskočili jenom na let a měli se seznamovat potom, tak je to určitě lepší a jak jsem řekl, jako mě těším se na letní přípravu, je to po delší době zase pro mě letní příprava s kolektivem, ne sám, takže se těším.